Zdravíme všechny příznivce basketbalu a toho děčínského obzvlášť, pokud na nás koukáte odinut, tak samozřejmě zdravíme i vás, nemusíte se bát. Ježiš, to je boží. Jedem, prosím. Začít znovu, prosím. Já to miluju. Jak dlouho už natáčíme? 10 minut. Jsem si malinko zapřehánil, ty vole. Ne. Ne. Mě upadly uši, ty vole, jak to začíná chvát. A pak to řekne takovou neperlu, ty vole. Ale nebojte, hlavně se nebojte. Nebojte se, i vás zdravíme. Úplně vidím, jak ty lidi... Co to bylo za občas? Jo, to vám spatkáme ze srdce. Máme lidi čínským, co slyšet až tady.